Slunečné počasí, vynikající nálada okolo rybníku Kostka v Bulharech, občerstvení, hudba, pohodička, tak takový jsme letos zažili memoriál Kapra Šupináče. O jaké závody v Bulharech šlo? Jsou tady závody žen, které v podstatě umožňují chytat ženám bez rybářského lístku. Je to taková zábava pro ženy v podstatě. Kolik je účastnic? Je jich tady 27, i když kolem vody je samozřejmě víc, ale rybářek je 27, které momentálně chytají, nějakým způsobem mají úlovkové lístky, kde zaznamenáváme právě ty jejich úlovky. Jaký je momentálně největší úlovek do této chvíle? Tak do této chvíle nejdelší kapr ulovený měl 85 cm a jinak se tady chytají spíš takové 15-20 cm rybičky. Jak se jmenuje rybník, na kterém jsou závody organizovány? Toto místo se nazývá Kostka, jo, takže není to revír klasický, ale je to Kostka, to určené pro výcvik nebo rybaření dětského kroužku, tak tím, že to není v revíru, tak tady můžeme s dětmi organizovat výcvik a nějaký ten kroužek. Jaké jsou vůbec pravidla toho dnešního závodu? Pravidla jsou celkem jednoduché, vítězem je nejdelší ulovený kapr a následné místa se určují podle ulovených centimetrů ryb, to znamená součet těch centimetrů jsou druhé až další místo. Toho prvního je úplně jedno, kolik má součet centimetrů, protože první místo je prostě nejdelší kapr. Mohou si ryby i odvést? Ne, tím, že nejsou držiteli rybářského lístku, tak je to vlastně jenom chyť a pust, takže můžou ryby vlastně, které chytí znova, respektive musí znova pustit, protože nemají oprávnění k tomu odlovu a braní domů a zároveň tím, že to není rybářský revír, tak vlastně ty pravidla si takhle určujeme my. Kolem rybníku bylo veselo a tak jsme závodnice trochu vyspovídali. Co vás vedlo k tomu přihlásit se na závody? Manžel rybář, syn rybář. Jaký máte největší úlovek? Maličké, já nevím, 15 cm asi. Co vás vedlo k rybaření? Tak určitě mám ráda přírodu a poznala jsem přítele, s kterým už jsem nějakou dobu a ten teda je od malička rybář, takže mě k tomu navedl a hrozně se mi to zalíbilo. Jaký máte největší úlovek dneska? Dneska? Moc velký ne, 20 cm. A jinak váš největší úlovek v životě? Největší úlovek jsem tak určitě přítel. ten... Rozradíte na míry? No, míry? 182 a 110. Zatím máte největší úlovek, prozradíte nám o něm více? Tak chytla jsem kapra obecného 85 cm. Muži gentlemansky pomáhali svým přítelkyním a ženám uvazováním návnady a i psychickou podporou. Kde jste se tady vzal na ženských rybářských závodech? Bylo to takové spontánní rozhodnutí s tím, že jsme viděli, že tady dneska je, akce, že tady jsou ženské rybářské závody. Jak jsem si řekl, že vezmu svou přítelkyni, že jí tady budu dělat asistenta, tak jsme tady a zatím se nám daří. Zatím průběží, že jsme na prvním místě, bere to. Přítelkyni to baví, takže já jsem spokojený, protože mám aspoň klid a snad budou další úlovky. Při natáčení jsme měli obrovské štěstí. Naproti na druhé straně rybníka najednou slyšíme zvolání kontrola, což byla výzva pro rybářské komisaře přijít přeměřit úlovek. Představte si vyšňořenou redaktorku s kabelkou a mikrofonem na šňůře, která je napojena na kameru. Tudíž táhnete kameramana vlastně za sebou, abyste stihli ten nejúlovek. A co myslíte? Byl tam? No byl. Nevadí. Tři přání nebo stačí jedno? Jedno. Já nevím. Ať se dnes všichni zdraví. Ano. To je pěkné. Pozor, opatrno. Wow, by to bylo velký aktiv.